zdravím z přírody, než se dostanu na místo, kde chci natáčet to, co chci natáčet, tak jenom pár slov, než tam dojdu k Silvestru, který jsme se od té doby neviděli. Silvestr proběhl tak, že jsme konečili psa, protože to bylo dost drsný letos. Někdo tvrdí, že ne, já tvrdím, že to bylo drsnější asi než jindy, protože si myslím, že spousta lidí nebylo nikde v nějakých podnicích a šli si to zabouchat ven. A ohňostroj oficiální byl až na nový rok. To jsme odjeli s pejskem na Čachrov, na Hřbitov, kde má moje žena příbuzný, jako pochovaný. Tak jsme ho vzali sebou, přestože to je zhruba okolo 20 km, tak to bouchalo, že to pejsek slyšel a byl z toho lehce vyvalený, ale jenom lehce. Proto doteďka furt se děje to, že se ozývají bomby zrovna včera, kolik mohlo být, okolo 11 hodiny večer. Prostě na stichlý ulici lidi spí, zvířata spí a kreten prostě si bouchne, ne nějaký světlice nebo to, ale takový ty, já nevím, co to je, dělobuchy, jako nevím, prostě bum, jako. Tak já jsem viděl jenom, jak prchá přesně něco, ale přes zábradlí, tak jsem do stichlé ulice uprostřed Klatov na něj zařval to název pánského přirození, ale hodně nahlas, že jsem slyšel, že se v panoráku někde odvírají okna, co se děje, ale to jsem si tak akorát ulevil, nic víc. No a čekám, že ještě nějaký den to bude bouchat a snad jim dojdou patrony, obrazně řečeno, a přestanou a bude zase klid, protože dneska je takový pro mě přelomový den trošku, o kterém jsem mluvil, a sice Tří králové. A já mám rád, takže léme se čas. Pro mě teda, neléme se čas nějak oficiálně, ale říká se na Tří krále, já nevím, o kolik dále času, o hodinu to nebude, ale o nějaký minuty už jo. Takže to byla taková má rekapitulace Silvestra, večera a na nový rok a tak dále. V přírodě jsem nějak nebyl moc, protože bylo ošklivě. A když jsem byl venku, tak jsem natáčel, protože pořád pršelo. Dneska tady na západě máme sluníčko modro, na rozdíl, co jsem slyšel v rádiu v jiných částech Česka, nevím, tady je jako bezvětrno, měl být vítr, měl být přehánky, tady nic takového není. V noci byl nějaký asi snížek trošku, ale minimum. To tak asi všechno, jedu pokračovat na místo, kde budu natáčet. Tak já už jsem zakotvil na místě statickým a chci říct jenom jednu věc. Jestli jste si do dneška mysleli stejně jako já, že nejmenší sekírka od Grandford Brooks je tady ta. Jo, ta už jsem ukazoval před lety. Tak já vám řeknu, že ne. Ji odložím. Ale vyvedu vás z omylu, ona na mě nebude vidět, ale já mám ještě jednu takovou sekírku menší, kapesní, přesně měl vloženě v kapse, kalhoty, který nemají až úplně ty boční kapsy, ale vejde se to i do kapsy, normální kalhot, takže kouká se ten horejšek jenom. Tohle je nejmenší sekírka od firmy Grandford Brooks. Jo. Je to sekírka, která má 344 gramů váhy. Ta půrko, nebo celá ta sekírka dlouhá, je 26 cm. Ta hlava má asi 10,5 cm dílku a těch 344 gramů, to je jako takový středně těžký nůž. A sekírka, někomu by se zdálo, boudro samozřejmě k tomu, zdálo jako hračka, a potom ukážu, že to seká a teďka ukážu, co to řeže. Zatím teda, protože až potom půjdu k nějakému špalku, jako na třísky udělat třeba, jo, i to by s tím šlo, stejně jako s tou, co jsem ukazoval jako před chviličkou. A osekání nemusí být vůbec pochyb,
protože i těch 344 gramů stačí na takové třísky nebo něco osekat, odvětvit a tak dále, protože není třeba při tom běžném chození do lesa mít sebou nějaký topor, když nebudete dělat oheň a 344 gramů a nějaký lehčí nůž k tomu bohatě stačí. Je to dárek od kamaráda Káji, dostal jsem to k Ježíšku, takže nevím, kolik stála, nebudu říkat cenu, protože já se na dárky nekoukám, kolik stojí, to se nedělá, ale jak znám Grants for Brooks, tak cena se vůbec nesnižuje v rovnoměrnosti s velikostí, jo? Že by jako čím menší sekýrka, tím levnější, to se říct nedá, ale to jako kdo bude se o to zajímat, ať si to najde, kdyby náhodou měl někdo, já jsem ji ještě neviděl, jo, nikde. Když jsem ji dostal, tak jsem dost žasnul, protože jsem ji fakt neviděl, ani v nějak programu Grants for Brooks, nebo nepamatuju si, že bych ji tam viděl, jo. Takže, ale dá se údajně sehnat tady u nás snad, takže to je sekírka taková prostě mini. Je to, dalo by se říct, jako hračka, ale znovu říkám, uvidíte sami, že to seká, že to je schopný roztlouct něco, zatlouct něco. Kdyby šlo do tuhýho, dalo by se s tím i bránit třeba, nevím, jako nejsem žádný z těch rasů, který propaguje nějaký krvavý cesty, ale dodalo by to člověku víc než holí ruce proti čemukoliv vlastně, ne proti medvědovi, pochopitelně. Jo, takže to je Grants for Brooks, nevím, jaký má název, asi nevím, jestli to je malá sekírka, oni mají lesnický a takovýhle, nevím. Tady je logo firmy a to purko je zase z ikory, nasazený, pěkně rozlezlý to je. Tady je nějaký TT kovář, který je tam podepsaný. No, jak jste viděli, tak ostrá je. Já jsem jí jen tak přelíz trošku, protože já jsem puntičkář. Řeže to papír, holí to chlupy a je to z materiálu, který oni tvrdí, že má asi 58 stupňů rokovala, takže to je jenom takový ukázka jednoho z dárků, který jsem dostal. Budu jich ukazovat během dnů ještě víc. Tak to je z té sekírka od Káji, kterou jsem dostal od Káji od Ježíška. Co se týče řezání, už jsem ukazoval. Ty stružky na podpal by s tím šli dělat. Není zrovna dobrý, takhle.
Další věc, kterou jsem si nadělal sám a přišel se zpožděním, protože okolo Vánoc byl firmol, je tady ten teploměr kombinovaný s vlhkoměrem, ukazující vlhkost. Má to tady čidlo na vlhkost, na teplotu, šňůru dlouhou, tak bych nedle 2 metry, nebo drát, nebo kabel teda, abych mluvil správně. Jsou tady hodiny, jsou tady minuty, datum, den a je tady vlhkost. Teď to ukazuje 0, ukazuje to vnitřek a venkovní teplotu. Nevím, proč to vnitřní tak klesá, pochopitelně, když jsem to měl v ruksaku. Teďka to ukazuje, když už to držím v ruce, tak to ukazuje teplotu 0,6 venkovní. Jo. A před chvilkou to bylo téměř na nule, ale když se to vezme do ruky, tak ono to ukazuje jako to teplo okolo těla. Nosím to v ruksaku, nebo budu to nosit v ruksaku, protože jsem nosil takový paskvily různý těch teploměrů. A tohle je, má to pár gramů, je to na ty 3 AA baterky, baterie ty malý, a tady to má prostě přepínání, má to i budíka. Jo, takže v takový prostě, dá se to pověsit tady. Tady je to čidlo na tu vlhkost a na tu teplotu a cenově to je nějak okolo 300, bych řekl, jo. Takže to není zase žádná horentní suma. Firma je celkem jedno, já ani nevím, to bych musel hledat na internetu, ale dá se to, když si dáte teploměr pro použití takovýhle outdoorový, tak vám vylezou takovýhle teploměr, jo. Tuto je takovej velikostně. Měli tam ještě menší, ale mně se líbilo tady to. Mám to v baťohu, vykukuje to ven. Pochopitelně, že i když to vykukuje ven z batohu, tak okolo člověka je teplej. Co když jsem sem přišel, než jsem to vyndal tady na nějaký špalek, na pařez, teda, tak to ukazovalo prostě asi 5 stupňů nad nulou. Jo, a teď už, když to držím, tak už 0,8, už to prostě už to teplá, takže je to dobrý to třeba někde mít. Já nevím, i ta vlhkost vzduchu je poměrně důležitá, 60%, jo, teďka momentálně to se nějak moc nemění, ale v tom vaťohu, když jsem to měl, i když to koukalo ven asi 20 cm, tak to ukazovalo hledle okolo 40%. A je to dobrý třeba ty vlhkost vzduchu i třeba při tom takový jakýsi předpovědi počasí, když jako úplně to nelze, protože to ukazuje momentální vlhkost tady v tom okolí, kde jsme, že jo. Ale jako neškodí to, je to prostě zajímavá věc. Určitě jako je to lepší, než nosit nějaký zbytečnosti, nějaký brusní sady nebo něco. Nevím, já nosím na broušení malinkou odsílku takovou, ale jsou lidi, kteří nosí velký brousky a jiné věci, takže tuto pro mě třeba venku je zajímavější, jak když jdu na jeden den, tak když půjdu na víc dní, protože to, co jsem dosud používal, bylo takový méně spolehlivý, bylo to od firmy Koglhans, myslím, říkal mi to dobře a nic moc to neokazovalo dobře, takže jsem to zavrh a koupil jsem si tady tu věc. Pak jsem dostal od kamaráda Fandy ještě jednu věc, to není k Ježíšku, ale je to věc, která prostě řeknu to z druhé strany. Lidi zajímá třeba dost často, řeknu příklad tady ten Mora Companion, do jaký hloubky jsou tam zapuštěný ty řapy od těch nožů. Viděl jsem rentgenové obrázky, viděl jsem ten rentgen, no a já jsem dostal od Fandy tady tu věcičku, já to vyndám. Sice je to magnet z nějakého ze střev počítače, jak mi říkal. On mi říkal přesně z které části, ale já bych to určitě zkomol, tak to říkat nebudu. A mám slíbený ještě silnější, je to magnet sice malinký, ale jako potvora, když to přiblížím k něčemu, tak to tam skočí. Je třeba to nenosit někde blízko hodinek a takovýchhle věcí. Jde to vůbec dát dolů, musí se to smykem. No a asi vám dochází, co tím chci ukázat, že když si vezmete tady ten magnet, tak on drží tam, až kde je ten kov, jo. Pořád a teďka najednou ztrácí tu sílu, takže tady plus minus pár milimetrů samozřejmě tady ještě drží, jo. To udělám takhle,
tady ještě drží. Tady už by padal dolů, když to posunu. Jo, tady už, tady v těch místech, tady přestává mít odpor. Takže dejme tomu, že někam sem je ten trn toho, no, že je to, možná, že někdo řekne, že zase ukazuje nějakou blbost, ale viděl jsem hodně jako obrázků, no, kde to lidi rentgenovali, což se mi zdá, nemám tu možnost samozřejmě, takže já mám taky pár nožů, které mě zajímaly od nožířů třeba. Tady třeba je ten, když jsme u Mory, ta Mora klasik. U tý se to taky dá určit přes dřevo. Tady mi to skočí k tomu kování hrozně, to musím přidržet, protože to je síla. To tam vždycky hupsne a nechce to jít pryč. Jo, takže zase, tady to má odpor. Tady to má odpor. A tady přestává, jo. Takže zase do nějaký takovýhle hloubky je to, já nevím, dejme tomu 2,5 cm od toho konce, je to zadažený. Nevím, na co by se to dal ještě užít. Já to původně měl na odstranění kovových nečistot, kuliček a tak dále, z takové kolejnice na nábytku, že to prostě tam k tomu dáte a jde vám to prostě s tím, protože kolejnice hliníková a ty, to nepřitahuje magnet a ty kuličky jsou ocelové, takže to táhnete a ty kuličky vytáhnete z kolejnice, kde se rozsypal malý ložisko, protože jinak byste to tam moc nedostali. To je jenom taková drobnost, protože hodněkrát jsem to viděl na Knajfu, kdy jsem ještě byl, že se řešilo, jak ten nebo onen už má hluboko zapuštěný ten řáb, jo. Takže já se to zjistit magnetem, ještě jsem mám slíbený zítra nějaký silnější, tu ten je dost silný, protože když se ho dám pod mikinu a dělal jsem to před vnučkou a tak přihlepnu si k tomu prostě žíci, tak to drží a vnučka žasné a já jsem jí podvedl samozřejmě, ale to je celkem jako jenom takový zpestření, takže to je taková drobnost, co jako dá se použít na takovouhle věc, když někdo si není jistý, pro magnetu je to, že použiju to slovo, i paroch, i prostě umělou hmotu, dřevo, kůži, mám to vyzkoušen, takže je to z nějakého harddisku asi, nebo abych neříkal nějakou blbost, z počítače ten magnet. No a na závěr, než budu pokračovat zase v procházce, šumování po lese, tak si jenom takovou blbost krátkou. Tam jsem někde psal, že tady ten už položím na papír, na noviny nebo na časopis nebo tak a vahou, svojí vahou, že to přeřízne. Tam někdo psal, že jako fajn už nebo tak, že tuto je blbost. Nevím, jak si to představoval. Já teda bohužel jsem ty noviny zapomněl doma, natočím to určitě. Tam potom jeden můj známý mu tam psal, jak je to myšlen, když svému noviny. Lepší, když to drží dva, ale jde to i jeden. A nasadím to na kraj a prostě to tady pustím takhle, tak tuto vahou to rozřízne ty noviny. Jo. Nemusím dělat takhle nebo něco, jenom tou vahou toho, ty čeple to, nebo toho nože to přeřízne ty noviny. Takhle to bylo myšlené, nebo to samozřejmě myšlené, že položím noviny a položím na to nůž a ono se to rozřízne, to je samozřejmě blbost. Takže to je asi tak všechno dneska, co jsem chtěl říct. A zase u dalšího videa, nashledanou, nevím kdy, nevím. Bude na dárkama nějakým ještě, protože mám dárky ještě další takový, který se vážou, už jsem to říkal tady, k tomu, co dělám, že chodím do lesa a tak, takže se mějte hezky, ukázal jsem vám pár blbostí takových s těma magnetama, kdybyste měli tak bacha, znovu říkám, na veškerý takový spotřebiče jemný, kam to nepatří, hlavně na mechanické hodinky a nevím, jestli na mobily nebo tak, to asi taky. I když tady v těch zařízeních jsou asi zřejmě magnety, ale tu je fakt síla, tak abyste si s tím něco nepoškodili a neházeli mi to potom na hlavu. Takže se mějte hezky a těším se příště, na shledanou.